Čego? Čego lidi? Čego? Ano, opět jsme tady s Kaskadérem Injou, ale jsme opět v Klínech. Je to tady parádní, skoro nikdo tady není, takže nejsou to fronty, takže super. Je to docela divný, protože my jsme tady v sobotu a čekali jsme, že to vyjedeme zase tak pětkrát, protože dole budeme půl hodiny čekat na lano. Ale už jezdíme jako skoro hodinku, přes hodinku lehce a už jedeme nahoru asi po pátý, jako fakt nikdo tady není, takže, takže super. Dobrá. Asi jeli všichni na Klínovec, ale tam my už to neriskujeme, takže... takže dneska tady je docela, je to v klidu tady. Počasí nám akorát vyšlo, ale čekal jsem, že to bude víc zatažený, protože moc jich chcelo. Tady asi neočividně. Ale je to hrozně přesušený, tak uvidíme, jak to dneska půjde. No, máme tady zase nějak pár výzev, protože jsou tady umělý překážky, které jako, jsou takový středně velký, takže by něco mohlo padnout a snad neodjedeme jako minule. S rozlacnutou přilbou a na to pošramoceným můžete... egem. Na to se můžete podívat někam tady zase, nevím, na jaký té straně pořád. No, a jdeme na to. Jdeme na to, no. Si to užijte. Nehoň mě, měl jsem čokoládu. Wow. Wow. Dobře jsem to skočil tady na kraj. Skoro. Uj, ty vole. To byla hranka. Se dá chvíli rozestup, já tady vůbec nic nevidím přes to. Kurva, kdy to vede? Ten je zadarmo. Jo. Tak já si jedu teda. Dobré.
A poslední. Jinak dobrý. Volrajdík. Já na ně nemám rychlost. Jedu! Ne, já nemám rychlost! Já jsem si... Kurva! Skoro. Ne, ty vole, prostě ne. To je, jako letíš dlouho, ty vole. A doženeš mě teda? To je fiasko, ty vole. Tak mám jít první, jo? Tak já si cvaknu. Pojď. Jedem! Tak ale jeď. Nestihli jsme to. Jdeš dřív, ale. Já v tom letu jsem díl než ty, že jo? Jak to vypadá? Asi na hovno, viď? Tak já Market pustím první a pak jí došlapu. Jdem, jo? Počkej, mám to, dobrý, jeď. Oh, ty pičo, jak jsem ti nestačil, jak jsem to rozdupal. Asi ne, viď? Asi po 20. Já už mám tady zacvaknuto, aby Market neujela. Jedem. Jeď. Uo, pičo.
Já jel na flet, ale skoro. Je tam. Jupi. Yes. No dobře. Díky. Dobrý. Dobrý. Jo, ona. Může mu nechce. Sam, podívej, co mám. Tak dík němu ty. Jsme museli prostě zastavit, protože... Ty byl jako ignor, tak asi dám. Jsem ten už myslí na oběd, no. Já nic nemám, ale promiň, promiň. Tyva, to je chlupoň. Uvidíme, co tam modrá tady. Zatím je to docela trénink fyzi, jakože. Oh. Tak to byla nejhorší tohle. Tamhle pokračuje. To už nejedu. Tak. Nějaké zhodnocení. Já už trasy moc nepamatuju. Já taky ne, ale jeli jsme modrou, nějaký červený a černý. Takže vlastně všechno skoro asi. Já myslím, že všechny trasy jsme jeli, no. Kromě tohohle, to si nepamatuju, že bych jela. Tohle jo, to jsme nejeli. To je podle mě ta modrá. Jo, to je ta modrá, to jak se... Jo, ale to je jenom tady přesto, že jo, to jenom jedeš tady prostě po sjezdovce, to asi nechci ani jet. No, jeli jsme právě tu modrou, tam na začátku jsme museli dát stopku, aby jsme si tam pohleděli toho brňáčka, víš, který šel ke mně, protože poznal, jako kdo je dobrý.
kde je hodnej. Ale to by měl jít k tobě vlastně, jsem to posral, viď? Jsi bez večeře, no. Ne, já jsem ho to fejknul, že jsem mu dal napapat a on přišel jenom a já jsem nic neměl. No tak potom jsme to rozjeli znova, ale ta modrá se mi asi líbí nejmíň. No, musíš tam jako šlapat. Je hodně šlapavá, je to jenom floučko a klopenky tam nejsou moc klopený, takže... No, to je spíš takový zatáčky, ale bez žádného toho. Jenom se prostě svíz dolů, no. Pak jsme jeli červenou, ale ta je tady na obou dvou stranách, ne? Jedna je takhle tam červená. Jo. Jakože jdeš tam do lesa a pak je červená tady pod lanem. Takže jedna červená je tam z parkoviště, tam je vlastně ten drop přes cestu. Mm-hmm. A ta se mě asi baví nejvíc, protože pak se tady dole dá napojit na tu černou. Nebo se dojede i tady pod červený, že jo, dolů. No nebo. Tady ty lavice jsou mimochodem parádní, protože dobře skáčou. No ty jsou na černý, takže předbíháš. No. Jo vlastně. A ta červená vede tady vlastně dolů a to je asi nejlepší za mě. Tam ty skočky a ty dvojáčky tam... Mě to trošku dneska lítá, jako tak asi 20 centiáků nad zemí. No, pak tady na té červenýce jsou vlastně ty dvojáčky, ty klopky a ten vloraj, který prostě já asi dneska nedám. Ale je easy. Jak na ně najdeš poprvé, tak dobrý. A ta pokračuje vlastně tady přes ty, vlastně jak tady jsou ty 4 odstupňované dropy, tak to jsme si zaskákali. Markéta tam konečně dolítla ten dlouhý drop nízký, bez toho, aby jí vylítly nohy. To se když tak taky podívejte v tom předchozím videu z minulého roku. A ta pokračuje už jenom tady vlastně pod lanem a tam dál a tam hned vedle. Hned tam se to vedle. Pak napojuje na tu černou, ne? Ne, jede to pod černou, to je. Jo, že tam zabočíš doprava. No je to tady celý takhle zase propletený, takže asi nemáme úplně konkrétně jako prostě vybraný trail, ale nejlepší asi za nás je to, co jsme říkali asi si minule, jestli si pamatuju dobře, prostě začít tou červenou od parkoviště a dotáhnout to až sem a tady se napojit na černou, jo. Na tudlo. Kde jsem konečně dala i ten syndropíček, jo, Markéta, který jsem tenhle umělej. Tenhle ten, který je zase o trošku větší, než byl v té rokytnici, má další led, že jo, nemá takový umělej dopad. Takže potřebujeme zase nějaký trošku větší, takže kdo ví, potřebujeme tak metrovej. Dobrý, takže jdeme na oběd a uvidíme, co dál. Buď to bude záběr, ne, buď to bude závěr, anebo bude další záběr. Nebe. Zelenou, jo? Tak snad to trefím. Tady! Doprava! To vede po cestě.
tak, to je konec. To bylo video z klínu. Naštěstí nedopadlo jako loni. Kdy já jel na rengen a Market tady taky byla trošku polámaná. No já jsem naštěstí byla tam trošku s modřinama, ale jinak dobrý. Ale od minule jako ty traily jsou všechny stejný, žádný ale novinky. Je to, jo, ale jsou tady ty nové skočky nějaký. No, nějaký přece. Asi dva nebo tři nové skočky a pak tady pod lanovkou se staví nějaký velký lavice, mi přijde, takže. Asi, jo. Ale jinak jako úplně stejný. Naštěstí dneska jsme tady nechytli vůbec žádný lidi, že tady fakt jezdíme jenom pár, dole vůbec nečekáme, chodíme rovnou na vlek, co jsme jako vůbec nečekali. Jsme se ještě rozmysleli, jestli si koupit celodenku nebo 10 jíst, vzhledem k tomu minulýmu, ale vzali jsme celodenku a už kolikrát jsme to jeli, docela jo, nevím, dost krát. Hodněkrát, no. Takže dneska to docela odsejpá, když je sobota. To je zvláštní, jsme měli no. Štěstí, no. Já nevím, jestli se někde něco jako děje, že tam všichni jsou. Se ne? Nevím. Jako jsou parádní, jsou tady hlavně ty umělé překážky, že jo, vystupňovaný, takže jde to tady si naskákat to, co potřebujete. Lavice jsou tady taky docela jako friendly. Jo, to je jako dobrý, jo. Takže paráda, ale kopec malej a to my prostě máme radši nějaký ty 3-4 minutovky, no. Tady jedete minutu dolů, ani ne. A potom zase vlekem jako 20 minut nahoru, takže nám trvalo asi 3 nebo 4 jízdy, než jsme se vůbec dostali do tempa. Do zóny. Do zóny. Tak se mějte a uvidíme se u dalšího, což ani nevíme teď ještě, co bude. Nevím. Čego? Čego. Čego. Mě to nebude, jenže jak se mu to tady líbí, jenže jo? Je dobře. Já si to tady líbí. Za mě liney dobrý, kopec malej, ale lanovka jede non-stop, na rozdíl od těch kopců velkej. Takže se to dá jako no, ale prostě dopoledne, když jsme se rozjezdili, tak to bylo strašný. No. Takže jako asi si dát jednu enduro lineu tady na druhé straně kopce a pak jít sem. No. To ono, co jsme zjistili ještě na konci, že nám to tady tajil celou dobu a teď na obědě. Jo, oni tady jsou na druhou stranu jsou enduro line, mají to tady ofiko, takže tam se možná někdy podíváme. No. Tam se to šlape za svý a to už teď jako odpoledne na to prdíme po celý dní jezdění. No. Hlavně po obídku, že jo? Hlavně po obídku. Tak jo, to bylo vše. Čego? Čego? Nehoň mě, měl jsem čokoládu.